Dva nejšílenější zabijáci Marvelu v epický bitce. Deadpool versus Carnage. Já jsem Medojet a tohle je vaše denní dávka nerdství. Takže celá tahle storka začíná v jednom obyčejném bistru, kde si v Kansasu. Všichni v pohodičce jedí až do chvíle, kdy jistý chlápek začne předčítat jeho sere, že ten psychopat masakr zas utek z vězení. To by mu možná ještě prošlo, ale když přihodí poznámku o tom, jak by ho zastřelil, tak už se kárnič, který sedí hned vedle něj, neudrží a rozhodne se ho tak trochu pobodat. Tři místní nařachanci jsou dost šílení na to, aby s ním zkusili bojovat, ale kárníci myslí, že jsou tak trochu přetrénovaný a zařídí jim věčný odpočinek. Pak se přesouváme do New Yorku, kde Deadpool sleduje v telce reportáž o tomhle řádění. Následně začne náhodně přepínat kanály a z jednotlivých vět má pocit, jako by dostal znamení. Když pak telka zahlásí, že mu gratuluje a má totálně pravdu, tak už se prostě neudrží a vyráží na lov. Deadpoolův geniální způsob, jak k letu se najít, se skládá z toho, že jde po náhodných krvavých stopách do obchodu, kde je videoherní automat který zahlásí Maximum Carnage, což je samozřejmě, jak jistě víte, event s již zmíněným masakrem, takže Deadpool logicky stojí u automatu a čeká na další znamení. Tím znamením je stánek s časákama, kde se píše o moderních městech duchů. Přesouváme se teda do Talsy, kde si Kletus mezi tím žije parádním bydláckým životem a už se těší, jak zase začne nějaký to parádní náhodní ničení, zabíjení a tak dál když najednou přiletí velice zdvořilá raketa a vyhodí mu do vzduchu barák. Takže Deadpool po tomhle prvním úderu vyrazí Carnage dorazit. Nejdřív to vypadá, že s tím bude mít problém, ale pak ho nakrmí granátem. Bohužel pro Deadpoola Carnage tu nežije sám, ale se svojí holkou Shriek která Deadpoola napálí, no čím přesně, to si povíme teďkon, protože předpokládám, že byste o ní tak nějak chtěli vědět víc, takže Shriek je mutantka a s masakrem se seznámila během příběhový linky Maximum Carnage, kde jí pomohl utéct z Ravencroft Institutu. Pak se k ním přidalo pár dalších superpadouchů jako Demogoblin, Doppelganger a Karyon všichni spolu vytvořili takovou malou šťastnou rodinku, ve který fungoval Kletus a Shriek jako rodiče a ostatní jako jejich děcka. Nebudem tu Celý Maximum Carnage, takže její schopnosti jsou hlavně teleginese a takzvaný Sonic Boom, což je vlastně vysílání extrémně silných zvukových vln ve formě takových. Blástu, takže když to zadám do Google překladače, určitě najdu slovo, který bude perfektně sedět k tomu, co tady, jo, tady, hlahol. Takže šrik umí s rukou vysílat extrémně silný hlahol. A to je přesně to, co teda tady zasáhlo Deadpoola. OK, kromě toho má ještě takzvanou temnou empatii, což ji umožňuje přesvědčit lidi, aby ukázali svoji temnou stránku. Nicméně, jak hádám, tušíte to, když se jedná o Deadpool ani Carnage, že nebude úplně relevantní skill. Každopádně, Carnage pak začne vyslíchat Deadpoola, aby se dozvěděl, jak ho našel. Vysvětlení o tom, jak jenom sledoval stopy, ho vůbec neuspokojí a začne Deadpoola probodávat. Užvaněný žoldák má ale u sebe tajnou zbraň. Dubstep. <sled> Na šlík bohužel nic podobného neplatí a také je čas vytáhnout granáty. Pak už je toho na Carnage je i jeho přítelkyni moc a tak oba utečou pryč. Deadpool je samozřejmě nemůže pronásledovat, protože neumí lítat a navíc už u sebe nemá skoro žádný náboje, takže se vydává do jednoho svýho kontejneru se zásobama. Zjišťuje ale, že kontejner byl prodán, protože za něj nějakou tu chvilku neplatil. Vydává se teda za člověkem, co ho koupil. Tenhle týpek jménem Doverton je, jak se ukáže Deadpoolův největší fanda. A to největší myslím ve smyslu hádám, že vidíte jaký. Vlastně po chvilce se ukáže, že vůbec není jeho fanda, ale když koupil ten kontejner, tak pochopil, že je to znamení, aby Deadpoolovi pomohl dostat karniče. Jo, je to tak, znamení všude. Carnage zautočil ve městě Doverton, jeho jméno je Doverton a tak dále, tak dále. Čili tenhle týpek je prostě magor. Ale tak jako tak dá Deadpoolovi všechno, co potřebuje. Takže Deadpool se vydá sklidit svoji odměnu. Bohužel pro něj Carnage je o něco odolnější než obilí. Šrík je sice taky odolnější, ale bohužel ne o tolik, čili je trochu zraněná. Takže samozřejmě začne bitka, při který je Deadpool nasraným Carnageem odhodzen pod projíždějící nákladák. Což mu sice nesebere chuť bojovat, ale když se o tamtu vyhrabe, Carnage už je pryč. Naštěstí pro Deadpoola lidi v okolí komentují situaci a jeho poškozený mozek z toho vyčte další dvě znamení. První je, no, jenom taková morální podpora, jakože boj nekončí, bla, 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 bla. Ale to druhý je Mercury Team. No a Mercury Team je jistá skupinka vojáků, o který jsem vám slíbil trochu víc informací v tomhle videu. Takže tým Mercury se vláda rozhodla dát dohromady po tom, co agent Venom desertoval. Jediný příběh, kde se tak nějak hodně angažovali, byl Carnage USA, ve kterém se masakr pokoušel ovládnout městečko Doverton v Kolorádu. Čili máme zase easter egg, Doverton, chápete. Každopádně členové téhle jednotky do dostali k dispozici původní Life Foundation symbionty po tom, co byly separovaný z hybrida. Pokud náhodou nechápete, o čem teďka mluvím, tak se koukněte na video, který býždí někde vpravo nahoře, který je o tělen z těch symbiontech. Každopádně zpátky ke komiksu, o kterým se tu vlastně bavíme. Karnič odváží zraněnou šrík v autě a děsí u toho děti i mámu, který unes, protože prostě byli v autě zatímco ho krat a přemýšlí, kam by se zašil. Pak se zeptá taťky, kam vlastně jeli na dovolenou a díky tomu narazí na brožuru divná místa a rozhodne se nechat tátu od rodiny, ať ho zaveze přesně tam, kam měli namířeno, protože díky tomu Deadpool nebude moct využít jeho signály nebo co. Deadpool se samozřejmě vydává hledat masakra, projíždí krajinou a konečně narazí na jistý město, který ale momentálně působí dost opuštěně. Poblíž stojící zakrvácený auto Vejdovi napoví, že tohle bude místo, který hledá. Vydává se teda do města, který je samozřejmě totálně rozbořený, krev všude a tak podobně. Takže co je tohle místo zač a co se tu stalo? No, samozřejmě není to jen tak nějaký město. Nachází se tu tajný vojenský komplex, který hlídala jednotka známá jako byl prosím. Jo, Mercury Team, kdo jo. Takže Deadpool najde tajný komplex a v tom ho zezadu překvapí Carnage, který ho totálně rozseká. No a Vejdovi kousky na zemi najdou symbionti, který používal Mercury Team a pospojují ho zase dohromady. Carnage mezi tím utek do psychiatrické léčebny, protože chce od doktorů pomoct zjistit, jestli je v jeho šílenství fakt nějaká logika, nebo jestli ho někdo ovládá. No prostě, Deadpool z něj svojí nezlomnou logikou udělal ještě většího magora než by.

Problém je, že v téhle léčebně chybí na ceduli pár slov. Deadpool teda Carnage samozřejmě najde a střelí ho snipou. Pak na něj pošle svýho pejsánka Lešra a masakra je z toho docela zmatený. Vejt na něj navíc vlít na oknem a díky Ryotovi je super rychlej, takže Shriek ho vůbec nestíhá a když na ní pak skočí Lešra a ona ho střelí, tak se promění na masakra, který ale zároveň stojí vedle a prostě už je toho na ní moc, nevydejchá to a zdrhne. Pak se samozřejmě ukáže, že to byl celou dobu Deadpool, který ale už začíná doručovat další nakopávání prdele. Následně spolu chvilku bojují, ale v jednu chvíli si Deadpool prostě chce nadspat s pár vnitřností zpátky do těla a masakr v tu chvíli zdrhne. Wade se ho vypraví hledat, ale nejdřív najde šrík skočí na ní a víc nevíme. Carnage mezi tím prochází chodbou, najde Deadpoola, skočí na něj zezadu, ale ukáže se, že Symbionty má na sobě momentálně šrík. No a to už je moc i na něj. Masakr se teda radši zavře sám v celé a nechá se chytit, protože se potřebuje trochu hodit do klidu. Deadpool se nejde nějakýho psíka, předá mu všechny symbionty a to je konec tohohle šíleného komiksu. Dohromady tohle nám pak moc neříká o tom, který z těchto charakterů je silnější, ale jednu věc víme jistě. Deadpool je mnohem větší magor. A s tím se pro dnešek musíme rozloučit. Díky moc za sledování a special dík mým MVP patronům. Kdybyste se k ním chtěli přidat link na Patreon v popisku, stejně jako affiliate na Alzu nebo Gearbest, kdybyste se na jedný z těch stránek chtěli něco koupit a šli přes ně udělal by mi to opravdu radost a hlavně přineslo nějaký prachy. No a pokud se na vás nic z tohle z toho nevztahuje, tak kliknout na subscribe, zvonek nebo like vás na nezabije, ne? Mějte se a někdy příště.